Takže čau lidi, vítám vás u dalšího Partanova F1. Dnes si zahrajeme misi, radši si zvykej. Vím, že nedělám mise úplně od začátku, protože já budu trošičku dělat jinak ty videa. Já to prostě budu dělat misi, ale když tak pište do komentů, jakou misi byste chtěli. Já prostě udělám misi, kterou si prostě teďka najdu a prostě ji budu hrát. Takže mi tak řekněte, já začínám tady s tou. A to rozbiju. Se vlastně nesmím střílet, musím to jenom prodělat pálkou všechno. Kásky nechci. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslechneš. A tím ti všechny zuby. Tak pojďte. Jdem dál. Tak kurva, jde si. Tady jsem Paulí. Pojď za mnou. Tady mám takovou chytavku, že já chodím dozadu a on se mě nemůže dotknout. Ani jednou se mi... Tak nic. Chtěl jsem říct, ani jednou se mě nedotkne. A vidíte, já už je mrtvé. Stačilo párkrát nebo... No, Paulí, 7 života. To chci vidět, tak s tím půjdeš až do zádu. Tam se potom bude střílet a nevím, jak se tam dostaneš. Děkuju vám. Ještě, že jste se ukázali. Čau. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Zkusím popravit hudbu. A všechno naplno. Tak, a je to lepší. To slyšíte. Pauli, ty jsi se zabil. Pauli se zabil. Ježiši, to je Tatar. Tak jdeme na to. A pamatuj si to, ne? No je to nastartování, to je dobrý. Tak si toho dáme lidičky ještě jednou, no. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslechneš. Tak si to rozdáme jako chlapi. Jestli teplej Pauli nebo co. Furt rozdáme si to jako chlapy, ty vole. Ty jsi asi fakt na ženský, ty vole. Tak pojď, získám tě do němoty. Ty svině, ty hajsle, zabiju tě. Chcípni už. Ne, proč jako všichni do mě, ty vole. Pomož mi, vole, Pauli. Utíkej zpátky. Pauli, bitku je za zádu. Pauli, pojď mi pomoct, Pauli, ty vole. Pauli, help me! To je Pauli. Ne, nevědou všichni. No, a je to. Hurá. Může mít? Pauli, ty máš zase jenom 5 života. Ty vole. Co ty děláš? Děkuju vám. A už tě nechám teďka. Mám se. Musím si popravit trošičku změny. Zkus se zabít. Hej, respekt. Tady si někdo přišel pro trochu ole. Ty parchanti vytahují bouchačky. Vykašli se na baseball. Vykašli se na baseball. Ještě, že mi bylo zastřelit, ty vole. Co? Co bys si chtěl? Tam je těkle jeden ještě. Pauli, nelez tam! Ty jsi šichtil. Hele, já jsem ti nic neudělal. Ale prostě musíš užít. Že bych si dal cheat. Ne, já budu hrát bez cheatu.
Dobrá, tam je. Skapej! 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 Magnum. Magnum. Vezmu munici. Pauli, tak jsem s tebou v gangu. Mám už mám 10 života. Ještě 5 životů a mám tě, kámo. 4 životy. Mám jí než tě, kámo. Fajn. Teď tě nesmí trefit. Svěžný sračko. Kde je? Kde je? Jet. Jdem dál. A já běžím. Asej. S fízlovským autárem. Počkejte. Ne, to jsem nechtěl. Chci tvoje zuby. Teď tě naberu. No, čili, Pauli, dělej. Já mám 3 životy. Snaž se. Tam jim zatrasím cestu, počkej. Kudy jeli? Shadow, už to turuju. Už nás mají. Ulítá Tadas. Ne, Zátaras prostě. Konec. Jste dohráli. Jo, dělali jsme to, lidi. Co pak je Diolito? Takových parchantů Diolito být nesmí. Je sice bezbranný, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zadu. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tohle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Tak lidi, pro tento part bylo všechno a do příštího partu. Čau.